Pane trenére, tak gratulujeme k prvnímu vítězství v této sérii. Jak těžce se rodilo a jak byste komentoval ten zápas? Tak, my jsme do toho utkání nestoupili dobře, hráli jsme zakřiknutě prvních 20 minut. Jsme se víceméně toho utkání jenom zúčastnili, udělali jsme několik zbytečných faulů, inkasovali jsme gól. Ta první třetina se nám vůbec nepovedla, druhá byla tak do 7-8 minuty dost podobná, pak se nám podařilo udržet se chvíličku na puku a podařilo se nám dát, můžeme říct, trošku šťastný gól a od té doby si myslím, že jsme byli lepším ústem, který zaprvé přehrávalo domácí jak důrazem, tak i tlakem do brány a myslím, že jsme to dneska a po dlouhé době konečně vyjádřili střelecky. Dali jste 3 góly za 2 minuty a 12 vteřin, to byl ten velký obrat, to musí být velká psychická zpruha pro tým. Tak samozřejmě, protože do té doby jsme se trápili, po první třetině klukům říkali, že bez střel na bránu se těžko vyhrává, měli jsme přesilovky, ve kterých jsme ani nevystřelili, ani jsme neohrozili branku, takže trošku jsme si to po první třetině rozebrali a myslím si, že potom si to kluci uvědomili a ten obraz hry se trošku změnil. 20 trestů dvouminutových nespadlo. No, je to hrozný. A teď jsem to v tom závěrečném hodnocení klukům říkal, že je to strašně moc vyloučených na první kolo a na první zápas, že to stojí strašně moc síl a to utkání, ta série se nehraje na jeden zápas, ale na 3 vítězny, to znamená na 5 možných zápasů a to by se mohlo vymstit. Ideální začátek pro vás hned první utkání. Z těch dvou zápasů prostě brali byste jedno vítězství, anebo teď už prostě jdete po dvou? Tak my jdeme od začátku po tom, že chcem hrát a že chcem každý utkání vyhrát a jestli se nám to podaří nebo nepodaří, to už je jiná věc. Zítra do toho utkání přijdem stejně jako dneska a budeme chtít odezdat maximum a uvidíme, co z toho bude. Tak jo, děkuju za rozhovor. Tak ten vstup do playoff, respektive do předkola, nakonec nevyšel, je z toho prohra 2-4. Jak byste hodnotil ten zápas? Tak trošičku ještě to vydechávám samozřejmě. Myslím si, že ten zápas jsme přerobu odezdali na stříbrný podnose. Myslím si, že polovinu zápasu jsme byli jasně lepší, měli jsme tam 2 golovky, co nás dneska srazilo, nesmyslný fauly. Myslím si, že kdyby jsme měli dřevorubecký závody, tak je dneska suverénně vyhrajem. To byly takový, řekl bych zprostý slovo, neřeknu, debiliny, hovadiny. Prostě to, co jsme předvedli s tou trestnou lavicí, to nemá v období tohle. To od půlky zápasu, prostě říkám, jim darujeme. Myslím si, že jsme byli od půlky zápasu, všechno jsme plnili. I ty oslabení jsme ubránili dobře, ale ve finále jich prostě nemůžeme hrát milion. Pokud jsem hrál milion za sekery, za vysoký hole, za hákování a za tyhle ty blbosti, tak pak samozřejmě se nesmíte divit, že prohrajeme. Takže jsem rozlobený na ty hráče, jsem naštvaný na to, že prostě plnili jakoby, ne, takhle. Jsem spokojený, že do půlky zápasu plnili to, co měli, ale nejsem spokojený s tím, co předvedli s těma holema. To je neomluvitelný. Zeptám se i na 2 tresty, které byly za špatné střídání. Jak jste to viděl? Ten jeden si myslím, to se podíváme na videu, to si myslím, že nebyl, že tam byli 4 hráči, ten druhej už prostě v té euforii ty kluci neslyšeli, že tam dáváme 2 obránce a skočil nám tam ještě navíc přesilovkový útočník, jo, takže prostě stalo se, no, ale ještě mě zajímá ten gól, který jsme dostali na 4-2, to jestli nebyl gól, jestli byl gól nebo nebyl, uvidím, rozhodčí za bránu zmáčkne červený světlo po 10 sekundách, což se mi zdá strašně divný, tak navíc tam snad byla nějaká změna těch rozhodčích za tou bránou, tak to mě taky hodně zajímá, protože to jsou jako situace, které pak rozhodují zápas. Jestli to byl gol, tak ano, jestli to nebyl gol, tak samozřejmě nevím, jestli bychom ještě nějaký dali, protože v tom závěru jsme se snažili, ale říkám, hráli jsme to na málo lidí, protože někteří nám to tím rozboudali těma faulama. No. Kdyby si měl označit něco jako hlavní důvod té porážky, byly by to ty zbytečné fauly, anebo ten obrat prostě, který vás stál asi hodně sil, protože z 2-0 to najednou bylo 2-3. Tak samozřejmě psychicky to na vás padne, jak ten dostane jeden gól, ale my jsme za toho stavu 2-0, tam myslím měli 2x nebo 1 prázdnou bránu, to jsme nedali. Z toho jdeme hned do oslabení, z naší přesilovky dostaneme gól, jdeme hned za úplně debilní vyloučení, zasekání, jdeme ven, dostaneme gól, ještě vlastně ten první gól jsme dostali ze situace, na kterou jsme upozorňovali na zpětnou nahrávku na hráče. Tam jsme si to nepokryli jsme si dobře to střední pásmo, kde ti 2 naši útočníci, jakoby si ty hráče najeli špatně. Ale dostali jsme jakoby na 2-2 a tam potom začneme zmatkovat za toho stavu 2-2. Jako, uvažoval jsem, že si vezmu time do toho stavu 2-2, ale říkal jsem si, byli to 2 góly v přesilovce, tak to dohrajeme prostě tu třetinu, aspoň bez gola, hned si prostě tam necháme fláknout jako po dorážkách jako na 3-2, takže
Takže ta třetí třetina už potom byla těžká, měli jsme tam přesilovky, samozřejmě jsme si nechali zase fláknout gol po buli v naší třetině. Ale říkám, spíš než tohle to všechno mě úplně deprimuje, prostě tady ty debiliny s těma holema, to je neomluvitelný. Za nějakých 20 hodin, 21 hodin vás čeká druhý zápas. Tahle porážka vás dostává samozřejmě asi pod větší tlak. Co se s tím týmem dá udělat za ten necelý den? Tak musíme zregenerovat, já to pořád beru, je to sport a samozřejmě to mrzí, ale říkám, můžeme si za to hlavně sami musíme zpytovat svědomí, protože tenhle ten, říkám, zápas jsme měli ukopat 2-0 a 3-0 do prázdné brány, tak bychom to měli odehrát, ale říkám, naservírovali jsme jim to, prostě ještě jsme jim to možná namazali na chleba, takže z toho se ty hráči musí poučit teďka a zítra hrajeme zase doma a musíme vyhrát. Přemýšlíte třeba o nějakých změnách sestavy? Tak těch změn moc udělat nejde, protože těch hráčů nemáme tolik, že vlastně máme navíc akorát teďka Vojtu Augustina a Matěje Zaboudila. Někteří hráči mě teda fakt s proměnutím nasrali teda s tím už to teda musím říct, s těma vyloučeníma a prostě to zasloužili by si jít normálně zítra na tribunu, ale nemáte kým nahradit, takže to musí zvládnout, musí si to uvědomit, co udělali za blbosti dneska a zítra jít trošku tady chytřejší. Ještě se zeptám na Kubu Neužila, je možné, že by ještě zasál do hry, anebo Adam Barvik bude dvojka? Tak Adam je zatím dvojka, Kuba se zotavuje ze zranění, Pavel podal výborný výkon dneska. Samozřejmě na něho spolíháme, ale říkám to, otázka času, když jste furt venku, tak kdy ten gol dostanete, kdy ty hráči se prostě unaví a ty bránici a kdy to dostanete. No. Tak jo, děkuji za rozhovor, ať se zítra daří líp. Martine, dnes to nevyšlo, ten vstup do předkola playoff vypadal, že bude povedený a nakonec se zhodli 2 minuty 12 vteřin, když jste dostali 3 góly za sebou. Co se tam stalo? No tak, ono se to nestalo jenom tam, nás to provázelo celý zápas, že jsme byli hodně vylučovaní a předtím ty oslabení jsme dokázali odbránit, ale hold, teďka ty oslabení přišly dvě rychle po sobě a to se nám vymstilo. No, tam jednou se ten puk odrazil na obránce a já jsem šel proti němu, že aby nemohl vystřelit. On to přehrál na druhou stranu a se nám podklouznul. Na neštěstí se ten puk odrazil zpátky nějak k němu a nějakou tečovanou střelou se to tam odrazilo do brány. No, a prostě, no, ta nekázej, naše nekázej. No. A jak to vypadalo v kabině po druhé třetině, když jste ztratili ten náskok? Najednou to bylo 2-3 a vlastně jenom 20 minut na to, abyste to otočili zpátky. Aby jsme furt věřili tomu, jako že ten zápas zvrátíme, jo, protože nějakých těch 32 minut jsme tu hru měli pod kontrolou, bych řekl, hráli jsme dobře, ale prostě začali nám možná, já nevím, prostě nedochází se takové zbytečné fauly, ale my jsme i tak prostě věřili, že to otočíme po té druhé třetině, bohužel no, nepovedlo se. Mluvil si o tom, že hodně zbytečné fauly, oni předov byli vylučovaný, bylo 20 trestů. Takže přesilovky asi rozhodují. Bude to taky zítra? Tak ty přesilovky jako většinou rozhodují ty zápasy, jo. Ale prostě je škoda, že prostě my jsme, když předov byl vylučovaný, takže my jsme se zbytečně nechali vylučovat taky, jako to už, to je naše blbost, že prostě my jsme se jako nechali vylučit taky. Oni ať jsou vylučovaný, jo, já si myslím, že my jsme do té doby měli dobrý pohyb, a tak prostě ten přel byl vylučovaný, ale myslím si, že ty naše fauly, prostě takový lajdácký fauly, prostě, nevím, sekání, hákování, nevím, tak musíme se snažit víc bruslit a hrát to třeba jinak pozičně, jako jo, aby jsme zbytečně dělali ty fauly. A bylo to třeba jako větší přemotivovaností, že proti vám opravdu stojí předov, anebo prostě začalo playoff, tak každý na 100%? Tak já nevím, jako, jestli to je předov nebo ne. Já si myslím, že každýho by mělo jako zajímat to, že to je to playoff a jako je to jedno, co to je za soupeře. Prostě musíme chtít vyhrát. Jo, možná, já nevím, jestli nějaká neskušenost, jo, nebo prostě, když jsme vedli 2-0, tak jestli jsme si mysleli, že to bude jakoby lehčejc, nebo fakt nevím. No. Jak rychle zregenerovat, protože za chvilku je tady druhý zápas. No tak dát si nějaký dobrý jídlo určitě, jo. Či teďka na kolo, nějakou dobrou regeneraci rychlou a zítra se jako budeme snažit vyhrát. Oni ještě musí vyhrát dvakrát, no my o jednou víc, ale pořád tomu věříme. Tak jo, ať se to povede. Díky.